Pane Trůček, dobrý den. Poutkání přední kopaní na Braník z vašeho pohledu 0-7. Poprosím vás o krátké hodnocení tohoto skóre. No, tak je to strašný, no, jako s 0-7 to jsem snad ještě dlouho nedostal, nebo vůbec, nevím, ale myslím, že ten výsledek je krutej, no, jakože kluci se snažili, chtěli jsme hrát fotbal, co jsme hráli, ale bohužel takový naivní vzadu chyby a potrestaný, a myslím si, že rozhodnul prostě první poločas, no, kdy jsme prostě tam, si myslím, že jsme byli i v poli lepší, nedali jsme nějaký ty přečísle, nějaký ty situace jsme řešili špatně prostě a soupeř nás potrestal, no, říkám, nedůraz vzadu, ale jinak říkám, myslím si, že je to krutý, no, celkově, ten výsledek pro nás tady. Myslím si, že to bylo třeba z pohledu nováčka právě takový utkání, který ukázalo na rozdíl třeba těch soutěží, na co se ještě třeba kluci vaši budou muset zvyknout? No tak ukázalo, no, ukázalo právě ten důraz a to proměňování těch šancí, no. Super vytěžil tam v prvním poločase z minima maximum, což jsem vždycky říkal, že prostě ten rozdíl v tom přeboru je takový, že tam se trestají chyby a to je rozdíl oproti A třídě, no. Pešír 4 góly, určitě jste tým připravovali na tuhle tu situaci, že tam nastupuje? No tak jako připravovali, no, připravili na něj, že spíš rozehrává balony, připravuje šanci pro druhý a jako 4 góly, no, říkám, a my jsme mu to usnadnili zase, no, bohužel. Poháru Kopanina prohrála u vás loni, teďka 7-0, ten rozdíl dvou zápasů, čem to je? Minule jste postoupili proti Kopaně na penalty v poháru? No tak minule jsme hráli trošku jako opatrnějc, bylo to takový jiný utkání, no, prostě bylo to takový odzadu, takový taktický utkání a vedli jsme 1-0 a pak 1-1, no, tak jako tady říkám, rozhodnul první poločas, kdyby se tady hrálo první poločas, a hlavně i to vyloučení, kdyby se hrálo poločas, dám říkat 1-0, když jsme prohrávali, nebo nějaký trošku přijatelnější stav, tak si myslím, že bychom se ještě s tím poprali, no. Start Braníka dneska teda je 4 zápasy, 3 prohry. Jak to vidíte? Špatně to vidím, protože říkám, všechny ty zápasy jsme odehráli, jsme byli, jako si myslím, vyrovnaným soupeřem, ale prostě máme jenom 3 body, no, proti Cholupicím, no, proti Královicím i proti Vršovicím opět taky, no, jako lepší třeba v poli, ale nedáváme branky, no, to je problém. Děkujeme. Děkuju taky.